Přeji vám krásný den a vítám vás u výkladu pro zrozen znamení VAH. Tento výklad je určen pro váhy na měsíc červenec jako taková predikce těch energií červenec 2024, myslím samozřejmě. Takže co tak se může dít v červenci v roce 2024 pro váhy nebo pro ty, kteří mají ve váhách a ascendent? Otevřeme to jednou kartou, skryté moudrosti. Tak co nám říká karta skryté moudrosti? Jakou vyberu? Odraz a nesouzení. Dáma zrcadla. Asi pro vás bude platit více než někdy jindy to, že bude potřeba zachovat určitou rozvahu při tom, chtít posuzovat nebo vyslovit nějaký názor na určité věci nebo lidi. Myslím si, že tohle není asi pro vás úplně problém, protože vy opravdu volíte ta slova i, i normálně, docela, docela s, s rozvahou, byť někdy srazancí. S alespoň pokud si dovolím nějak ze všeobecně, samozřejmě to neplatí na každou váhu a každý jsme jiný. Takže opravdu berte to jako nějakou stereotypizaci v tomto znamení. To, co řeknu, berte s určitou rezervou. Myslím si, že červenec po vás bude chtít, abyste se vlastně podívali na to, co děláte a na to, co se vám jako vrací nebo co se děje kolem vás protože existuje nějaké zrcadlo života, které je vytvořeno z událostí právě v vašem životě, a to zrcadlo nám ukazuje to, co máme uvnitř. Tak se ukazuje na povrchu toho zrcadla naše přesvědčení, naše činy se nám vlastně replikují a znovu vrací. Naše myšlenky se nám opět tvoří tam někde za za druhou stranou zrcadla a zjevují se nám s určitým spožděním i v našem životě. To platí asi všeobecně, to je, ten, to je určitá zákonitost. Ale určitě je docela dobré vědět v tom, tom období, že byste se neměli nějak obvinovat za jakýkoliv prout událostí, protože je určitý scénář, který je dán. A pak jsou určité prvky, které lze ovlivnit právě tím, že my v bouři můžeme nějak nastavit ty plachty, můžeme nějak kormidlovat nebo naopak stáhnout ty plachty. Není, nemůžeme úplně ovlivnit to, co se nám stane, tak úplně, ale vlastně dokážeme ovlivnit běh následujících věcí tím, jak na ty věci reagujeme, případně nereagujeme. A pokud nereagujeme, na určité věci, které v tom zrcadle vidíme, tak oni z toho zrcadla postupně vymizí a vymizí i z našeho života. Takže to je všeobecně, ale platí to nějak i pro znamení vach. Princezna disku, nové studium, nový začátek, nová zpráva a zase ten klid, rozvaha, takové, takový odstup, který zachováváte v této situaci. A princ, Tady si myslím, že bude komunikace, čilá komunikace. Budete mít uh, buď hodně pracovní komunikace, nebo uh, nějaké, nějaké intelektuální uh, přemýšlení, rozhovory. Uh, vy dokážete, nebo ne všichni, ale možná někteří z vás uh, svým uh, bystrým myšlením a jako silnými intelektuálními schopnostmi se spojit s něčím, co třeba ostatní nevidí. Dokážete vidět perfektně detaily a jakkoliv můžete být v něčem učeník nebo teprve na začátku, tak dokážete studovat ty věci perfektně tak, že odvedete dobrou práci. Myslím si, že tady se ukazuje, že červenec zvláštním způsobem může být pro vás pracovním měsícem, kdy máte ale potěšení z toho procesu. A právě ten proces je často, ten cíl je důležitější než výsledek. Takže budete poznávat, možná budete zvědaví a, a poznávat, co pak budete poznávat, podíváme se na kartách, co budete poznávat. <laughs> Já si myslím, že to může být komunikace, laskavost, nabídka, přátelství, vlastně udržování dobrých vztahů na pracovišti, dobrých vazeb a ESO poháru. No tak to už není jenom tak. Tady si myslím, že se rozvíjí buď nějaký nový vztah, anebo tady krásně rozkvétá, nebo znovu rozkvétá, obnovuje se, raší vztah, který Třeba už máte dlouhodobější, ale něco je tam jinak. Něco je, jako kdyby dostal nějakou novou jiskru. To, co charakterizuje ten nový začátek, a tu komunikaci, je totiž Eso Poháru. A Eso Pohárů je příležitost setkání s, s láskou. <laughs> Myslím, že tady můžete zažívat emoce hojnosti, takové radosti, i určitého nového začátku nebo usmíření nové nabídky, takové to nechme to být, hodím to za hlavu. A myslím si, že ten červenec bude vypadat tak, že se budete cítit dobře a možná ten pocit bude nějak nový. A bude tam bude tam důvěra, důvěra v proces, důvěra v to, že vám, vám je dobře. <tějí> Takže červenci ESO poháru a a rytíř pohárů přináší romantickou lásku nebo nějakou, nějakou inspiraci. Prostě bude to fajn. bude to dobré už na začátku prázdnin. Můžete se zabývat i nějakou takovou tvůrčí činností, buď něco dělat doma, jako estetického, nějak si vybavovat dům, udělat ho krásnější, nebo tady malovat, fotit, dělat, psát něco. Je to velká citlivost a taková vřelost, kterou můžete uh, projevovat. A to se vám možná bude zrcadlit zpátky od těch druhých. Uh, zároveň a zejména někdy v polovině toho měsíce. Července, tam přijde takový odstup, takový pocit možná, že těch citů tady bude trochu moc, moc, moc emocí a vy prostě potřebujete nějaký svůj klid a nejste úplně člověk, který by jako to potřeboval nějak dramaticky všechno prožívat. Prostě tady je nějaká vnitřní harmonie a... Pocit, že si nějak ty věci potřebujete individuálně zpracovat, udělat si tady nějaký plán, uvažovat. Možná tady uvažujete nad nějakým jednáním, rozmýšlíte si tady určité kroky, které vás čekají nebo které máte v plánu udělat. Rozhodováte se, Rozhodujete se vlastně s ohledem na nějakou vaši pohodu, na nějakou vaši harmonii, vnitřní nastavení dáte si čas tady na rozhodnutí, které možná se po vás chce a možná rozhodujete se o sami o sobě, o svém dalším směřování, o, o životě. A páže mečů nebo, nebo princ mečů je tady princ, který Prins mečů tady uh, ukazuje nějakou bystrost, potom fakt jako řeknete, co potřebujete. Nějakou novinku, rychlá komunikace. Mm. Je, je, je velmi dobře se vám bude přemýšlet. Budete uh, mít nějaký prospěch z toho dynamického myšlení, protože tady máte nějakou strategii. Už jste si tady vymysleli nějakou strategii na ten, v tom červenci. Jakého, o čem přemýšlíte? Skválně se podíváme, o čem je to rozhodnutí. No nějaké o, o, spolupráci, nějak se začlenit, nějak zapadnout do nějakého týmu nebo o, o, o přátelích, o tom zkusit si něco nového, zkusit nějak přesmět k nějakému kolektivnímu dílu, a tak je to zase o citech, o královně pohárů. Hmm. Musíte si možná říct, jestli to stojí za to ty city dávat a jak proskoumat svoje city v klidu, než začnete jednat. Uvědomit si, co chcete, co nechcete. A pak tady komunikujete a otvíráte se. Uh, Nové situace. Možná se tady rozhodujete začít něco nového, možná se tady přemýšlíte o té cestě někam do světa, možná o dovolené, nebo o dovolené nějak přemýšlíte, ale uh, otevřete nějaké své nové možnosti a uvidíte možná v tom svém zrcadle života uh, nový příběh, nové cesty, který vám bude dělat radost. Kravla Pentaklů je domov, uh, rodina, klid a určitá nostalgie, jako kdybyste měli za zády, jistotu, sebevědomí, krásu, klid. A další královna, královna holí. Tři královny v jednom výkladu, to je dost lidí. Buď tady mají ženy kamarádky, přátelé, přátelé, přítelkyně, nebo mi to přijde, že je to ta mnohoprstevnost vaší osobnosti, a kdy je tam cit, vášeň, ale zároveň nohy pevně na zemi, a tak nějak to zakomponováváte všechno do sebe, že to, že to spolu ladí. A vidíme dál. Co je viditelné? Co bude tedy vidět? Co tam je vidět? Ta pohoda. Pohoda, ale vás bude bavit i i na tom pracovat. Je tam sice pohoda, ale vás baví vás baví jen tak nesedět, ale nějak se seberalizovat, nějak stát se mistrem v tom. Já si myslím, že v červenci dojdete nějakého ocenění finančního, nebo prostě si budete užívat zrovna hojnosti životní v desí, devíce disků, devíce pentaklů, která ukazuje, že tady můžete mít hoj, radost z, z, té plodu vašeho, z plodu vašeho úsilí, z té vaší práce a věnujete se nějakým běžným dovednostem, běžným věcem, které vám ale dělají radost. Jako kdybyste byli ve své zahradě, ve svém světě a mohli si dopřát chvilku odpočinku sami se sebou a uvědomit si, co v té zahradě vašich myšlenek a vaší duše kvete za pěkné květiny a jestli je tam třeba nějaký plavel, tak ho třeba z té zahrady odstranit zahrady myšlenek. Myslím si, že jste teď schopni si vychutnat výsledky vašeho snažení a opravdu si to užívat, abyste to nepřeskočili, tuhle tu fázi. Protože když jste tvrdě a dobře pracovali, tak si zasloužíte nějaký zasloužený odpočinek a úspěch. A to, že to tady pro vás bude, a to, že budete takhle oceněně a že budete vlastně nějak nezávislí, nějak i na tom dobře finančně, pak vás někdo nebo něco ocení, půjde vám to, tak vám to výrazně usnadní kroky vpřed. Dá vám to určitou svobodu. Osmičce disku, co bude vidět, je, že se budete soustředit, zase soustředit na detail, jako kdyby uprostřed toho všeho jste se potřebovali nějak stáhnout do z toho hluku velkoměsta, a stáhnout se do světa, kde se můžete soustředit, kde se můžete pokračovat v nějakém svém díle, i když vás to třeba nenutí. Ale myslím, že to je jako kdyby tady jste se staletím tím učedníkem a který se prostřednictvím studia a aplikací toho, co se naučil, Stal mistrem svého oboru. Takže vy se tady postupně dostáváte do té mistrovské pozice. Možná se děje něco, že vás takhle oceňují a vy dostáváte třeba nějakou, nějaké povýšení, nebo je tady manuální zručnost. Můžete se věnovat i manuální práci. A co nebude vidět, a co z čeho si možná ani nevšimnete, že přichází nějaké vlastně osudové věci, osudové změny, takové, vítr změn, které budou pod povrchem a nemusíte ty změny úplně vidět. Protože přichází synchronicity, které se třeba nevšímáte jich, ale oni přesto vám, k vám přijdou. Je tady životní situace, kdy možná můžete mít osobní rozhodnutí, která vám vlastně pomáhají ten život svůj. Nějak směrovat, řídit to kolo osudu. A nebo s ním aspoň trošičku občas pootočit. Štědrost, hojnost, prosperita. Hmm. Důležité je zachovat rovnováhu tady v tom. Dobře, co, co ten osud teda přináší? No, my to nevidíme. Hvězdu. To, co jste uh, si. Uh, vždycky přáli propojení s vašimi sny a s vašimi touhami. Desítka pentaklů. Naplnění, hojnost. Jako kdyby se vám uskutečnily a zrealizovali vaše plány. I když to třeba nevidíte, tak si jim posouváte, stáváte se Dostáváte se k ním blízko, tak. Dostáváte si blízko, je to na dosah, jako kdyby to nebylo vidět a už jste to přesto měli nějak na dosah. Co vaše myšlení, co si o tom všem myslíte, že to je super, co si o tom všem myslíte, co no, to vaše okolí se vám nějak pomáhá, co tam řeší, no to, to, to by potřebovalo se posunout a nějak mu to nejde. A Je tam narovnání věcí, narovnání situace. Porozumění. A dvojka pohárů na místě emocí a citů. Desítka disků je vedle vás Jsem emočně. A nějaký posun. <laughs> Vidíte tady desítka disků, desítka disků. Tady máme desítku pohárů. Vy budete jednat s láskou, s empatí, s desítkou pohárů. Ve svém harmonickém prostoru s nějakým králem holí. Co si o tom myslíte? No, vy máte myšlenky teď vlastně vítěze. Vy víte, že se vám něco povedlo a je dobré si ty myšlenky vítěze užívat, protože to, co, se, co vložíte do tohohle zrcadla, jestli tam vložíte oslavu, radost, vítězství tak ono se vám z toho zrcadla vrátí. Je několikanásobně to samé. Šestka holí říká, že tady máte osobní růst, že víte, že se postupujete, že se snažíte jednat a vnímat ty věci, že jednáte jako čestně, že se snažíte uh, uh, dosáhnout toho úspěchu nějakou poctivou cestou. A vy se vracíte, rozumově víte, že jako zase se vracíte z nějaké úspěšné výpravy, jako kdyby. A máte z toho radost a čišíte se domů. To je taková, takový obraz. Ostatní se vidí, ostatní to, se dívají. Dostali jste tady, do toho svého hnízda jste uh, donesli a vyzdobili jste si ten svůj život, uh, spoustu svých takových jako cílů a můžete je dosáhnout vaše okolí je na tom trošku hůř, je trošku zaseklé, jako kdyby se zaseklo na místě a hodně pomáhá, hodně mu pomáhá to, ten váš pohled na tu věc. Protože tady někdo hodně přemýšlí a má ve vašem okolí nějakou vnitřní překážku, kterou si sám způsobuje. Tady si někdo ve vašem okolí rozumově sám stojí v cestě a vy tam jste pro něj pro něj někdo, kdo mu ukazuje, jak to může být. To je vaše okolí, se možná trošku uzavírá. Proč se to okolí? Zajímá mě to, proč se uzavírá, co se tady děje. Proč nemůže postoupit dál? Čeká na příležitost, nebo si potřebuje vytvořit příležitost, nebo hledá příležitost. Přitom ta příležitost tam pro něj je. Jak to souvisí s vámi. Že jste imperátor. Vy jste uh, tady v pozici imperátora. A můžete tady s někým něco nového vytvořit. Ale to vaše okolí trošku bude potřebovat postrčit, že může začít. <laughs> může začít. Ten váš klid, který tady máte, nebo pokud jste ženy, máte takový klid v duši toho imperátora, tu, tu jistotu, rozhodnost, autoritu. A ta právě z vás dělá úspěšného člověka. Úspěch a úspěšný člověk. Vy jste ten, co je aktivní, co má tu životní sílu, je vůdce. A vlastně můžete posunout Někoho ve svém okolí, postrčit ho, aby s lehkostí věřil v nový začátek. Aby objevoval něco, aby si hrál, aby byl hravý, aby tu příležitost nebral tak vážně, aby to vzal hravým způsobem. Protože se tady se někdo možná bojí, že něco udělá špatně, že to skazí, ale to nejde skazit, protože. Uh, hmm. Protože to děláte, jak nejlépe umíte. A teď myslím to vaše okolí. Bude tam nakonec to, že se chytí nějaké příležitosti někdo ve vašem okolí a půjde. Otevře se, udělá ten první krok a vyrazí ke svobodě. Celé je to o tom, že ať, je teď, co se, děje, ať se děje cokoliv, tak se to narovná. Narovná se to, strovná ty věci. Ty věci zesílí, jako kdyby ten váš svět, všechno to, co bylo tak nějak jako nesprávné, tak se dá do těch správných kolejí, protože tady se možná někdo naučí postupně to, co potřebuje znát a vědět. Vybrousí se tady někdo do diamantu, do určité dokonalosti, uvědomění si, sebeuvědomění si z toho, kdo jste a, a že, jste, že jste tady Sami sebou a v určitém zotavení. Protože tady ten červenec může být také o tom, že si užíváte vítězství, ale vlastně se potřebujete nějak zotavit, a najít útočiště, nějaký klid, fakt si ty věci srovnat. Protože to může ukazovat i domov, kde se, kam se člověk stáhne a odpočívá, aby nabral sílu k nějakému novému dobrodružství. A to se tady děje. Láska a cit, vaše city jsou krásné, nádherné, opravdu můžete teď prožívat v červenci nějaké super setkání, vztah, zamilovanost. Ve je vztahu to, je to dobré. Pokud jste v manželství, může to být také fajn, protože jste nějak vzájemně otevření jeden druhému. Dovolujete sami sobě, aby se vaše poháry dotkly a vážíte si jeden druhého. Možná se ještě dozvídáte o nějakých dalších vrstvách vzájemně, ale je tam přitažlivost, pohoda, okouzlení. Chcete, aby to bylo mezi vámi pěkné. Může se to týkat také nějakého projektu nebo místa nebo zážitku, to, že je to teď pěkné. A vaše okolí má ty city, je naprosto spokojeno emočně je, je spokojeno, vyjadřuje to tak, že se stará, že vaše okolí vám tady poskytuje hojnost a v tom každodenním životě ukazuje svoje city v tom, že tady pro vás někdo něco udělá, že tady někdo se o vás stará a vzájem, je to asi vzájemné. Je to o tom, že někdo je tady ochoten tvořit s vámi domov, domov lásky, kde, domov, kde bydlí láska a, a štěstí někdo ve vašem okolí emočně, byť třeba to rozumově nemá, nemá úplně jako srovnané, tak ale v těch emocích je jasné, že se vám dostává klidu a vy i to, ti vaši nejbližší si uvědomujete hlavně v rodině, co máte, uvědomujete si to bohatství, které máte a je tam pocit vděčnosti, pocit pohody, že to už máte a že jste vlastně v radosti a v nějakém úžasu, kolik toho všeho vlastně jste dostali a kolik toho všeho máte. A zase, ta dáma zrcadla ukazuje, že pokud v tom zrcadle se zrcadlíte to bohatství, hojnost, tak ona stále více a více hojnosti se nám vrací do života. Někdy se také říká, mě napadlo, že se říká, že třeba když je ideální stůl, tak je dobré, aby tam někde bylo zrcadlo, které by odráželo ten jídelní stůl, a případně mít na tom stole nějaké ovoce. A, a podobně, protože násobíme tím hojnost, když vlastně nám zrcadlo odráží ten plný, plný stůl, tak ono toho pak je, plný stůl samozřejmě, nějakých zdravých, dobrých věcí, tak se nám vlastně materializují pak v tom životě. Odráží se nám to. Ten vztah se hodně posouvá, mění. Tam dojde v tom červenci k tomu, že se tady odhodláte možná na nějakou dobrodružnou cestu, možná se domluvíte a půjdete někam mimo komfortní zónu. celý ten váš tah má jako skvělou perspektivu, ale neuvadá to, neutichá to, pořád se to vyvíjí. A jako kdybyste dostávali nějakou novou vizi a nové možnosti se v tom vztahu měli. Pokud je o vás, co tady máme, co tady děláte, no vy tady prostě vybrujete, záříte v pohodičce desítky pohárů, tady máme desítku pentaklů, desítka pohárů. Myslím si, že je to opravdu užívání si zaslouženého klidu a když budete chtít, tak budete mít, můžete mít kolem sebe ty nejbližší a lidi, kteří vás mají rádi a vy mezi nimi budete taky rádi. Já si myslím, že vy budete prostě vypadat a chovat se jako někdo, kdo je vlastně citově v pohodě, kdo se radí, raduje z toho, co se v každodenním životě děje, co má, že, že tam jste v nějakém vztahu, v klidu, v zázemí, v harmonii a vše je tak, jak má být a to z vás bude patrno. Vaše okolí k té, té harmonii bude chtít přispět taky tím, že vás nebude úplně jako prudit, nebo bude se snažit ve dvojce pentaklů prostě s vámi být v tom každodenním vztahu, v každodenním životě, zvládnout všechny ty věci. Možná bude chtít i zvládat více věcí současně, ale je zajímavé, že že je docela možné, že tam to vaše okolí bude pod nějakými jakoby tlaky, že to bude muset nějak balancovat mezi něčím, něco vyvažovat v tom každodenním životě. Ale bude možná hodně inspirováno zase tou vaší tady blažeností, <laughs> nesítky pohárů, spokojeností. No a co se tam doporučuje král? Král holí, to znamená, doporučuje se to, Abyste se posunuli směrem k nějakému dobrodružství, abyste v těch desítkách pentaklů a desítkách pohárů nebyli úplně v nějakém takovém strnutí, v pohodě, v nudě, nebo abyste tak neusnuli na Vavřínech. Ale uvědomili si, že král Holí tady potřebuje, jakoby i ně, abyste, aby to někam vedlo, aby, abyste to využili pro něco, že král Holí je tady muž, který má charisma, který má energii. Který má cíle. A potřebuje toho cíle dosáhnout. Můžete se opravdu přes prázdně nespojit s někým nebo být pro někoho takový, že můžete pomáhat rozmíchávat ty cíle. Jsou tady vysoké schopnosti, které z tohle propojení jsou pro váhy. Takže tady síla, charisma. <laughs> Červenec hodně, hodně dobrý měsíc za mě. Já se podívám, kam se posouváte. Jo, ještě. Podíváme se, kam se posouváte. Posouváte se do mága. Posouváte se do toho, abyste zvládali ty své schopnosti, dovednosti, sebe poznali se. Abyste si vlastně ještě lépe vybrousili tady. Vybrousili ten diamant svého života. Abyste vylepšili tu situaci v každodenních nějakých reálích a v každodenních pokrocích. Je tam každodenní pokrok a slunce. Jenom k nějakým takovým dobrým zítřkům, protože tady máme slunce, tady je slunce, ono to celé se propojuje v devítkách, v takové hojnosti, v desítky, devítky, samé poháry, samé pentakly, hole meče tak akorát. <laughs> Takže si myslím, že v tom zrcadle, co se vám objeví a co do něho vložíte, v zrcadle svého života, tam bude hojnost, tam bude láska a máte jedinečnou příležitosti nějak upgradeovat svůj život, protože teď je takové to snadnější období a pokud si to uvědomíte, tak pak čím více si to teď uvědomíte a budete si to užívat a svým způsobem za to být i vděční nebo se s někým podělit o, to, o tu svoji pohodu, tak tím více vlastně si ukotujíte ve svém životě a tím, tím budete fixovat ten obraz té reality pohodové i v budoucnu. Takže to je asi poselství mého dnešního výkladu. Já vám, milé váhy, přeji, ať se vám daří ve všech oblastech, ve všech směrech, ať máte pěkné vztahy, ať, ať, ať vy se cítíte dobře, ať máte možnost seberalizace, odpočinku, prostě ať vás to tady baví. A užívejte si to. Mám vás ráda. Sejra.